Tak ještě jednou dobrý den. Neptejte se, jak to víme, ale opravdu průměrný účastník této konference má ve svých kapsách nebo peněženkách teďka 10 až 12 produktů české mincovny. Lukáš vám o tom řekne víc. Tak dobrý den. Já jsem dneska přijel z Jablonce nad Nisou. Docela by mě zajímalo, kolik z vás, krom toho, že máte naše produkty po kapsách, tak ví, že ty produkty vznikají v Jablonci. Vidím nějaké souhlasy. Tak lidi z agentury se nepočítají. Takže česká mincovna v Jablonci nad Nisou. Mincovna v Jablonci vznikla v roce 1993. To datum není úplně náhodné. Má souvislost s rozpadem federace, protože české, československé, respektive mince se razily v Kremnici na Slovensku, takže celé to pro Českou republiku se přesunulo do Jablonce. Důvodem byla tradice ražby bižuterních polotovarů, takže bižuterie a mince mají podobné kořeny v tomhle v tom období. A krom toho, že razíme ty oběžné mince, které máte v peněženkách a které všichni známe právě z toho, že si za ně kupujeme kafe v automatech nebo házíme do parkovacích automatů a tak dále, tak razíme i české stříbrné a zlaté pamětní mince. A také vlastní pamětní mince a medaile, o kterých se dneska budeme bavit. Je to tak. A vlastně ty poslední dva body, to znamená pamětní mince a medaile a investiční mince a zlaté slitky, to jsou oblasti, kde české mincovně pomáháme, protože to jsou produkty, které jdou přímo těm koncovým zákazníkům. A řekněme si upřímně, jsou to vlastně produkty, které jsou zbytné, nejsou k životu bezprostředně nutné a proto je o to těžší a důležitější mluvit o nich, o jejich výhodách, o tom příběhu, který je za mincemi schovaný a přinášet je zákazníkům nebo potenciálním zákazníkům a vlastně pomáhat tak generovat v české mincovně novou poptávku a nové cílové skupiny. Tak, Radim to řekl přesně, oni vlastně ty oběžné mince mají takový svůj vlastní život. Je to B2Bčku směrem na Českou národní banku, takže kdybychom dělali jenom oběživo, nepotřebujeme marketing, ale zlaté a stříbrné mince by prostě k životu, k těm denním událostem, které jsou s mincemi zpěty, nepotřebujete. Takže proto vybíráme témata, ke kterým se mince hodí. My jsme tady vybrali pár, které jsou opravdu takovými product drivery loňského roku, aby jsme vám je připomněli, případně pokud znáte. Například vydávali jsme mince k výročí Karla IV. 700 let od narození. Asi všichni zaregistrovali loni v květnu. Toto výročí vydali jsme stříbrné i zlaté pamětní mince a tenhle ten produkt těchhle těch X mincí, které byly vydány, tak nám udělali 9% obratu celé mincovny. Neuvěřitelné číslo. Kdybych vzal jenom podíl na prodej pamětních mincí a medailí, tak ten Karel IV. Nám udělal 16% obratu, což bylo opravdu, je to rok Karla IV., rok 2016. A vlastně s podporou produktů týkajících se tématiky Karla IV. Souvisí i soutěž, možná si pamatujete, která byla na českém televizi, jmenovala se Nejchytřejší Čech. A vlastně mimo jiné, tam jsme se domluvili s Českou televizí, že do prerolu videí, které byly spojeny s tou soutěží, jsme nastavili remarketingové kódy a díky tomu jsme sbírali nové publikum, nové potenciální zákazníky pro následné oslovení potom českou mincovnou. Takže opravdu byla to velká akce, spojená jak s onlineovými aktivitami, tak se spoutou offlineových aktivit a soutěží. Tak to byl ten základ. Základ byl televizní soutěž a agentura nám pomohla v tom, jak to publikum, které sedělo u televize, tak dostat vlastně přes online na náš e-shop, což se povedlo. Pak další takový projekt, který je naší srdeční záležitostí, tak trochu opět možná jste zaregistrovali zprávu číslo 1 loňského léta, což byl pan generál Boček, jeden z posledních dvou žijících stíhačů, kteří létali nad Británií a poté nad Evropou v britském královském letectvu za druhé světové války. On se na jedné z našich akcí, tuším v roce 2015, vyjádřil do médií, do iDNESu, že by se ještě jednou rád zalétal ve Spitfireu. Budeme o tom ještě mluvit, celá ta aktivita naše, o které vám ještě něco povím, tak byla spojená s emisí těchto mincí, z kterých jsme za ty dva roky vybudovali legendu. Povím o tom ještě více, Regina. Jenom v krátkosti, aby jsme nepřetahovali,
Další dvě témata loňského roku, která pro nás znamenala hodně, byla témata mincí s českými sportovci. Jestli mi tam hodíš Pavla Nedvěda. Česká mincovna je tady o to, aby připomínala různé výročí, události nebo osobnosti, na které je potřeba ukázat, přinášíme pozitivní vzory veřejnosti. Razíme mince s fotbalovou jedenáctkou, nejlepší fotbalisté čeští všech dob. A spolupracujeme s nadací fotbalových internacionálů. Část z prodeje těch mincí jde na podporu fotbalistů, kteří si v minulosti nebyli schopni tím fotbalem vydělat a zajistit se na důchod, což asi víte někteří z vás, kdo fotbal sledujete, že tak, jak si dnešní fotbalista vydělá na svůj důchod, nebylo to tady vždycky. A proto tady je nadace, s kterou mincovna spolupracuje. Je to opět projekt, který má nějaký ještě takový celospolečenský rámec. A dále jsou tady pamětní medaile Václava Havla, které loni připomněly 80. nedažité narozeniny. Můžeme si vidíte, že těch témat je spoustu, Lukáši, kolik vlastně těch emisí máte ročně? Emisí máme tak zhruba 5 do měsíce, dohromady to dává více jak 5x12, protože v té emisi můžou být třeba 3 mince, zlatá, stříbrná, různé rozměry, dohromady vydáme asi 100 různých emisí v roce, takže je toho opravdu požehnaně. Sázíme, jak jsem tady říkal, hodně na PR-ko a pro nás je potom důležité, když třeba se objeví Pavel Nedvěd, že byl v mincovně, objeví se to v novinách, vytapetujeme tím mediální prostor, tak pro nás je důležité, aby tyhle ty lidi opravdu přetekli potom do toho onlineu a když vidějí v televizi reportáž, tak dají si do vyhledávače Pavel Nedvěd mince, aby se dostali na náš e-shop. To množství těch mincí a medailí bych rád vyzvihnul jednu věc, co se mi líbí osobně nejvíc. A to je, že vlastně Česká mincovna doposud, co se týče investičních mincí, do kterých můžete vložit své peníze, tak přeprodávala nabídku a mince zahraničních etablovaných mincoven. Známé jsou mince Wiener Philharmoniker anebo kanadský Maple Leaf. A tento rok nově vlastně Česká mincovna poprvé vydala první ryze českou investiční takzvanou Blue Coin. A o té vám poví víc Lukáš. Já přemýšlím, jestli jsme vás teďka nezahltili tím přívalem informací o tom, jaké mince vydáváme a tak dále. Padlo tady číslo 100, takže jenom krátce možná o tomhle. On je rozdíl mezi pamětními mincemi, jak jsem říkal, které vycházejí k různým událostem a připomínku různých osobností děláme pomocí nich. Ale jsou tu ještě takzvané investiční mince, kde vy si vlastně kupujete jenom kus zlata s nějakým obrázkem, když to tak řeknu zjednodušeně. Je to protiváha investičních slitků, které znáte, investiční cihličky. A druhá věc, kromě investiční cihly, jak dát peníze do zlata, je mince, která je typicky tady v evropském regionu, třeba ten rakouský, vídeňský filharmonik. Tam se nehraje na motiv, tam se nehraje na to, v jakém stavu je třeba ta mince, tam může být prodávána v tubě, může být poškrábaná a tak dále, ale pořád koluje tím investičním oběhem a lidi si ji nakupují a zase prodávají podle toho, jak třeba zlato je nahoře a dole a realizují na tom jakýsi svůj zisk. A tyhle ty mince my jsme donedávna nerazili, protože prostě jsme se věnovali více těm pamětním, ale letos jsme si řekli, že ten segment roste natolik, že i tohle je pro nás zajímavé a že vydáme vlastní českou nebo minci s ryze českým motivem, s českým lvem, abychom se dostali i do tohohle segmentu. Je to teď náš aktuální projekt, na kterém děláme. Tady je něco taky dalšího z české nějaké historie a národní hrdosti. Ano, my jsme chtěli ještě teda po tomto představení produktu Letem světem zazpomínat na ten náš loňský úspěšný launch mincí, které byly věnovány Čechoslovákům lítajícím v RAF. A připomenout tu akci s panem generálem Počkem i protože jsme minulý týden získali českou cenu za PR. Získali jsme titul absolutního vítěze a porazili jsme agentury a firmy, které mají nesrovnatelně vyšší rozpočty než Česká mincovna. A získali jsme ještě druhou cenu v kategorii přeshraniční projekty a první cenu v B2C kategorii, takže opravdu obrovský úspěch. A jestli můžeš hodit další slide, my jsme generála Bočka požádali, nebo máme s ním nějakou dlouhodobější spolupráci. On je vlastně takovou tváří české mincovny. Kromě toho, že jsme s ním odletěli tou vojenskou kasou do Británie, kde mohl řídit ten svůj Spitfire milovaný, ten svůj stroj, v kterém seděl,
po 71 letech, tak jsme ho například pozvali na veletrh sběratel, který se koná v pražských Letňanech vždycky v září. A je to v Letňanech hned vedle letiště, pan generál Bočka, tak pan generál Boček je z Brna, takže si asi tipnete, jak z Brna se dostal do těch Letňan. Jemu 93 let, přiletěl tam letadlem, ultralightem. A trošku nám zatrnulo teda, ale doletěl v pořádku. A jinak s ním dlouhodobě spolupracujeme, takže si tam dá další slide. A tady je vlastně takové shrnutí toho, co všechno jsme s ním prožili. Ten projekt, když to ještě řeknu, tak má i biznisový podtext samozřejmě, protože není to jenom PR, není to jenom reklama a zviditelnění brandu. My jsme na začátku, když jsme ty mince vypustili k rezervaci před tou akcí v Biggin Hill, tak jsme měli zhruba 137 rezervací od sběratelů, kteří jsou naši stávající zákazníci. No a když jsme, mincí bylo teda 200 kusů. Řekli jsme, že uděláme 200 kusů, to jsme ohlásili. Nicméně ještě před emisí jsme to museli změnit, protože po tom letu a po té vší publicitě jsme měli přes 300 objednávek a ještě před emisí se to jako dá, že jsme jim řekli, že prostě zdvojnásobujeme náklad, protože bychom museli polovinu nebo necelou polovinu takhle odmítnout. Takže opravdu vybudovali jsme legendu, která mezi sběrateli platí za velkou věc. Ještě když řeknu, ten dopad je i takový, že lidi, kteří si koupili ty první sady za 40 tisíc ve zlatě, tak dneska ty ceny jsou na sekundárním trhu kolem 60 tisíc. Kdo ji koupí za 60 tisíc, je šťastný, protože koupil za dobrou cenu. Tak to je skvělé. Já bych tady možná řekl a vrátil se zpátky k tomu, jak ta naše spolupráce vůbec začala. My jsme začali spolupráci na podzim roku 2013 a v zásadě jsou takové asi dva hlavní modely, jak začínáme spolupracovat s firmami. Model číslo jedna je, že se s firmou dohodneme na spolupráci a ty naše činnosti zahrnují celý marketingový mix. To znamená, staráme se kompletně o celý marketing. Má to spoustu výhod. Jednou z nich je, že vlastně vidíme do rozpočtu a vidíme, do kterého kanálu je třeba přidat více úsilí, do kterého méně, takže můžeme poměrně efektivně rozkládat ty marketingové investice a dosahovat nějakého celkového cíle. Další výhodou je, že vlastně když se daří, anebo když se nedaří, tak ten majitel firmy nebo obchodní ředitel ví, za kým jít, protože řekne, to je práce agentury, ty to udělají super, ty to udělají krásně, anebo ty to udělali špatně a je to prostě přímá návaznost na tu agenturu, takže ví, kdo je vítěz, anebo kdo udělal nějaký přešlap a chybu. Druhý model, kdy začínáme spolupráci s firmami a už těch případů je, řekl bych, čím dál méně, a snažíme se od takových způsobů spolupráce spíše v čase ustupovat, je, že k nám přijde firma s jedním zadáním, s jedním problémem, s jedním úkolem, například pomozte nám s placenými kampaněmi. My začneme na tom pracovat, ale tady tenhle vlastně způsob spolupráce má některé nevýhody. Jedna z nich je, že nedosáhneme dál než na ten jeden kanál, takže pak často zjistíme, že jenom ty PPCčka nestačí, nebo že ve firmě je potřeba optimalizovat i něco jiného. A pak nastává k různým bojům nebo nepochopením, kdy zkrátka nedostáváme tolik prostoru, abychom zasáhli větší a komplexnější část toho marketingového mixu. Když už ale do takové spolupráce jdeme, tak je důležité je vyhodnotit a dívat se na výsledky. Tady právě v průběhu prvního roku jsme dosáhli velice zajímavých čísel a velice zajímavého růstu. A sice co se týče návštěvnosti, tak tam jsme dosáhli nějakého meziměsíčního průměrného nárůstu 4,6%, ale co je zajímavější, co se týče tržeb, tak tam jsme každý měsíc rostli v obratu ve výši 22% a opravdu je to meziměsíční nárůst. Díky těmto dobrým číslům jsme dostali potom od mincovny jakýsi mandát nebo důvěru tu spolupráci postupně rozšířit a dostat se i k dalším kanálům. Jenom velice stručně, tady je vlastně oblast celé té spolupráce 2014 až 2017 a můžeme říct, že z návštěv, které tehdy dosahovaly zhruba 50 tisíc měsíčně, jsme se v současné době dostali na nějaké číslo kolem 80 tisícové hranice. A co se týče tržeb, tam ten nárůst byl ještě zajímavější. Tam se dostáváme z nějakých 10 milionů obratů měsíčně na začátku na nějakých 20 v současné době.
ten e-shop vlastně, jak se o něm bavíme, tak má takovouhle pozornost zaslouženě, protože on je největším distribučním kanálem mincovny vedle prodejny Praha. Oni jsou tak zhruba na stejno, takže to jsou vlastně dva největší kanály. Je to takové, je to taková zajímavost, dejme tomu vzhledem k naší cílové skupině, protože asi byste i tipli, že ta cílová skupina pohybující se kolem mincí je spíš z dřívějšího data narození starší, ale máme tam i lidi, kteří jsou ve středním věku, ty mince se dostávají do povědomí jako jakýsi způsob alternativního investování. Lidi chtějí mít něco hmatatelného doma, ne mít peníze jenom uložené v jedničkách a nulách. Takže a navíc ty lidi, kteří jsou starší a zajímají se o mince, ale ne všichni, to jsou vzdělaní lidi, logicky, protože na to musí mít peníze. Takže i tato skupina lidí se vyskytuje online a je to zcela logické, že ten e-shop rozvíjíme právě pro tyhle ty naše cílové zákazníky. Vedle toho, že si můžou jít koupit tu svoji zlatou minci na pobočku kamenu, tak jsou i lidi, kteří neváhají x desítek až 100 tisíc poslat online mincovně. Tady jenom ilustrativní příklad, jak vlastně rostla návštěvnost a jak se vůbec podílely jednotlivé marketingové kanály na růstu té návštěvnosti. Jenom bych zmínil k tomu prvnímu koláčovému grafu, k tomu 2014. Můj asi první laický pohled by byl, je to paráda. Všechny ty dílky toho koláče jsou tak nějak rovnoměrné a stejně velké, tak bych si řekl, ten marketing je vyladěný a nějak optimalizovaný, ale na základě mojí zkušenosti právě tyto grafy vidíme většinou na začátku spolupráce, kdy firma do toho marketingu zatím příliš nešla, neinvestovala, anebo ty jednotlivé kanály nejsou tolik ještě vyprofilované. Co je zajímavější, tak na druhé straně je tam vývoj tržeb za to období spolupráce a tady jasně vidíte, že ty třeba modře označené placené kampaně PPCčka, AdWords, S-Click vlastně narostly výrazným způsobem. Organické vyhledávání taky super, přímé přístupy jsou fajn a jsou důkazem toho, že mincovna je známým pojmem v té oblasti sběratelů a investorů a že má silné přístupy napřímo. Tak. Teďka vám jenom shrnu asi 3 nebo 4 příklady a ukázky, kde se nám dařilo a kde jsme dosáhli dobrých čísel. Jak už jsem řekl před chvilkou, tím nejvýraznějším zdrojem tržeb jsou PPC kampaně. Hlavním cílem a hlavním zadáním od klienta maximalizujte tržby z tohoto kanálu, o co se snažíme, takže cíl číslo 1 maximalizace tržeb. A takovou brzdou nebo takovým limitujícím kritériem je PNO. To znamená, cílem je, abychom drželi náklady na objednávku v určitém omezeném rozsahu. Tady bohužel nemůžeme ukázat konkrétní čísla, nicméně ty jednotlivé linky jsou jednotky procent, takže vidíte, že v čase, je to asi měsíční období, se snažíme opravdu to PNO sledovat velice bedlivě a nevybočovat v těch marketingových nákladech z dohodnutých rozmezí. Čili dlouhodobě výkonnost PPC je výborná. Okamžitě se snažíme implementovat novinky, které uvádí buď Google nebo Seznam. Testujeme, zkoušíme, provádíme úpravy dynamického remarketingu, Google nákupů a další věci. A hlavně děláme AB testy kampaní, děláme AB testy textů těch kampaní. Mimochodem teďka někde říkali, že proč je tak divadlo Jary Cimrmana tak dlouhodobě úspěšné. Teďka oslavili více než 50 let existence. A někdo říká, že je to proto, že důsledně AB testujou. Všechny vtipy, všechny pointy, všechny příhody. Prostě testujou tu hru, jak jezdí od vesnice k vesnici, nebo spíš od města k městu. A tu hru dovedou tím AB testováním k dokonalosti, až prostě ten text té hry je ideální. Takže AB testujte, jako Cimrmani. Tak, zpětné odkazy, to je další významný zdroj růstu, link building, moc lidí se tomu třeba nevěnuje, nebo myslí si, že je to taková podružná činnost, ale díky tomu my právě získáváme kvalitní odkazy z renomovaných domén. To číslo Trustflow říká, že čím je větší, maximum je 100, tak tím je ta doména silnější a přináší vám větší kredibilitu. Takže za poslední dobu, za poslední rok jsme získali
několik odkazů z těchto zajímavých a respektovaných domén, takže to je další ukázka růstu, kudy a jak. Já možná řeknu v tomhle s tom, že my se snažíme vyhledávat maximum cest, jak dovést toho klienta k nám na web. Kreativní cesty, která nás nestojí třeba tolik peněz, právě jak v souvislosti, jak Radim mluvil o těch nákladech na objednávku. Protože přeci jenom, když si vezmete biznis s mincemi a medailemi, není to jako každý biznis, nebo ne jako každý biznis, není to biznis, kde ty marže jsou velké a řádově ve vyšších desítkách procent nebo stovek procent. Kdy předtím, když jsem dělal v mincovně, tak jsem pracoval v Jablonci ve sklářství, kde prostě vyrobili jste produkt X, přirazili jste si na to 100%, poslali jste to do distribuční sítě, ta si na to přirazila dalších 100%. U mincí medailí tohle to zapomeňte. Tam vlastně každý vám vidí do kuchyně, protože ví, kolik stojí ten kus zlata a ten kus stříbra, z kterého je ta mince či medaile vyrobena. Takže my tam si musíme držet ty marže na velice rozumné a nízké hladině tak, aby to ty zákazníci kupovali. A ještě pořád to vnímali jako investici. Nebo investovat do kusu kovu, když vědí, že polovina jednou tolik peněz z té kapsy jde do kapsy toho výrobce. Takže i z tohohle důvodu ty marže jsou omezené, ty zdroje jsou omezené a potřebujeme právě hledat takovéto cesty, jak za rozumné peníze se k tomu zákazníkovi dostat a jak ho dostat k nám na web. Jestli jste si všimli, tak na druhém nebo třetím místě v tom zdroji tržeb byly právě vyhledávače nebo organické vyhledávání. Tady jsou nějaké čísla z nástroje Collabim, což je nástroj pro SEO specialisty. Vidíte, že ten první graf ukazuje vlastně pozice na Google a říká nám, že zhruba 50% těch témat se objevuje v top 3 pozicích na Google, zatímco na seznamu dlouhodobě se nám tolik nedaří. Víme to, pracujeme s tím, máme zkušenosti, že obvykle u klientů nebo u části klientů si Google a seznam vede jinak, takže proto děláme různé aktivity, zlepšujeme interní prolinkování, upravujeme tituly, nadpisy a tak dále. Dokonce jsme rozdělili nový samostatný blok, novou doménu, kde budeme psát o mincích a o věcech spojených s mincemi, abychom pro mincovnu získali další zajímavou návštěvnost, třeba z cílové skupiny, která nepatří mezi ty core sběratele a core zájemce o mince a medaile. A hlavně nážeme flintu do žita, když se nám na tom seznamu nedaří dostat třeba v tom organickém vyhledávání, tak jsme si poradili jinak, podívali jsme se na firmy CZ a snažili jsme se tam vyladit profil mincovny tak, abychom na výsledcích seznamu se právě dostali přes tyto banery firm CZ. To znamená na konkurenční slova, například investiční zlato, zkrátka jsme v této trojce nebyli, ale na základě toho, že jsme upravili profil České mincovny a firmách CZ a nastavili veškerá možná rozlišení a kampaně, tak jsme se na tu první stranu dostali a vlastně jsme zpět jednak na druhé pozici na tom seznamu a jednak tady v tom baneru firm CZ se objevuje Česká mincovna na druhém místě. Takže když něco nejde, tak se hledáme nějaké boční cesty, jak si poradit, tak se tam dostat. Tady jenom 3 výsledky za to období, bylo to asi 14 dní nebo 3 týdny, kdy ty firmy máme takto jakoby poladěné, nárůst návštěv o 80%, nárůst transakcí o 200% z tohoto zdroje a tržby z tohoto zdroje překročily 1 milion korun. A nějaké takové zhodnocení a i takové ty negativa, na co jsme narazili v případě růstu, velice často se stává, že u klienta narážíme na kapacity jeho interního týmu. Často to bývá IT oddělení nebo jejich developer. V případě mincovny to tak moc nebyl na straně developera nebo IT, nebo bylo? No bylo to taky. Nejdřív developer a pak jsme ho vyměnili za interní IT oddělení, problémy zůstaly, takže tak jako tak. Takže vždycky tam je co řešit. I mincovna řeší a IT a tuhle developerskou stranu, nicméně byl tam i reálný problém na straně toho interního týmu. Lukáš je pouze jeden, ještě má sebou kolegyni Míšu České mincovně, ale jak jsme se dívali, těch emisí je 100 a je to opravdu velký podíl práce, jak na online, tak na online aktivitách. A zkrátka nestíhali jsme realizovat všechny nápady, které jsme měli, ale díky tomu, že ten růst se tam dostavil a že ten e-shop generuje významný nárůst tržeb,
tak i mincovna díky tomu si mohla prosadit, že ten její interní marketingový tým se díky tomu rozšířil a narostl. Jinými slovy, vydělali jsme si na to, a tady bych možná doporučil v tomto případě, buďte vytrvalí a nápady, které se vám nepodaří realizovat v čase X, tak si schovejte do šuplíku a ten šuplík pak nevysypávejte. S nápadama je dobrý neustále pracovat a jednou se prostě dostaví ten moment, kdy si třeba vyděláte na ten headcount vyšší a ty věci prostě najdete, jak když je najdete, takže realizujete, můžete za rok, za půl roku, vždycky pro ně místo je. Takže my jsme trpělivě spolupracovali s agenturou, která nás zasypávala zajímavými nápady aktivně, o tom ještě budeme mluvit, co oceňujeme na agentuře. Ale to, co oceňuji na práci svých kolegů, je právě to, že, a to je vlastně druhá odrážka, kterou tam máš, že jsme si všechny ty nápady zapsali a že jsme si o nich zapřemýšleli a pokud jsme nemohli třeba, pokud IT, jak jsme se tady žertovali o IT odděleních, tak pokud jsme přes IT neprotlačili loni, tak jsou tam na pořadu tento rok a prostě budou. Je potřeba být jenom vytrvalý. Jo, určitě to je klíčové. I když máte dlouhý to-do list, tak prosím vás, nepropadejte bez naději. To mají, myslím, že vysokohorská turistika a dlouhé to-do listy společné, že se nesmíte dívat dolů v žádném případě a realizovat ty priority od zhora a sekat jednu za druhou. Tak a teďka bych, Lukáš, poprosil tebe, jestli můžeš stručně. Jestli to můžeš odklikat až do konce. Já když jsem na to ještě zpětně koukal, tak jsem si říkal, že my jsme se tady bavili, náš předřečník mluvil o těch tvrdých datech, o těch číslech, o těch postupech. Know-how a specialista je určitě věc a vypracované postupy a to, že to jsou odborníci na svém místě, je důležité, ale já bych tady vyzdvihnul jednu věc a to je ta třetí. Když si vybíráte agenturu, vybírejte si tak, přemýšlejte o tom, že to jsou lidi, s kterými budete trávit hodně času. A v tom případě to musí být lidi, s kterými si sednete i lidsky, protože to prostě tak je. V práci trávíme kolikrát víc času než se svojí manželkou nebo se svými dětmi, tak v práci musíme být spokojení, jinak to stojí, víte za co. Takže vzájemná chemie a spolupráce s agenturou je něco, o čemž přemýšlím vždycky, když přemýšlím o spolupráci s agenturami. Spolupracujeme s agenturou Robert Němec, máme ještě agenturu, která nám zařizuje PR-ko. Snažíme se tyhle dvě agentury koordinovat tak, aby ta činnost šla ruku v ruce. Ale pokud bych k tomuhle slajdu a k tomu, co vyzdvihnu na agentuře Robert Němec, měl říct jednu věc, tak je to vzájemné lidské porozumění, které musí být, když spolupracujete s jakoukoliv agenturou, za mě určitě. Díky, Lukáši. A jedna z těch posledních ukázek té vzájemné spolupráce, krásný event, který jsme udělali v Praze před měsícem. Lukáši, jestli k němu můžeš říct, prosím tě, víc. My máme produkt, který je spíše dárkového charakteru. Je to medaile, zlatý dukát a stříbrný tolár ve dvou variantách, vlastně zlato, stříbro, který se dává, lidi jsou zvyklí dávat dárek miminkům do kolébka. Je zde taková staročeská tradice, že už někdy od doby renesance se dávalo miminkům zlato v různých podobách. My jsme tuhle tradici obnovili, máme na to úžasné ohlasy a agentura nám vyhledala jeden event v Praze, kde se zúčastní zhruba, ano, kde se zúčastní zhruba 3000 maminek z kočárky se svými dětmi, projdou si tam stánky a ten náš stánek byl obsypán balónky, ano, s motivem toho dukátku a měl to opravdu velký úspěch. Zjistili jsme, že ať se tady bavíme o onlineu a budeme se tady bavit o onlineu od začátku do konce, není občas na škodu vylíst z kanceláře, když to řeknu takhle lidově, a pokecat s těma zákazníkama face to face a zjistit, jaké jsou jejich potřeby, co to je za lidi, a opravdu získat si tu zpětnou vazbu v terénu. A doporučil bych to. Tak, nedoletěl daleko, máme ještě další. A doporučil bych to určitě všem lidem, kteří takhle jsou navyklí pracovat v kanceláři, zjíždět tvrdá data a přemýšlet o tom, jak se pohnout dál. Určitě není na škodu občas vyjít ven a s lidma se pobavit.
to opravdu krásný zážitek i pro nás agentury, protože i my jsme to chtěli zažít a vidět toho klienta na vlastní oči. A mimo jiné v průběhu té akce jsme rozdali asi 2000 lahví s vodou na osvěžení právě pro ty maminky a miminka, aby se mohli prostě cítit pohodlně. A všem největší úspěch měly balonky. Balonky nenahradíš. Tak a na závěr, co si z té prezentace odnést? Určitě každou akci, prosím, komplexně vyhodnocujte, jak z hlediska tržeb, tak z hlediska toho, co vám přinesla pro brand, pro vaši značku a co vlastně vybudovala u klientů, jaké povědomí a emoce u klientů vzbuzuje. Na základě těchto aktivit se snažíme upravovat plán toho, co budeme dělat nadále, to znamená, nemáme to všechno nalajnované 100%, ale když se zkrátka něco daří, tak ty projekty a ty postupy se snažíme replikovat. Bude o tom mluvit i pan Velička, to znamená test and learn, co funguje, tak kopírujte, co nefunguje, tak vymazávejte a přestávejte dělat. Důležité je pořád mít na zřeteli priority a hlavní cíle klienta, a jedeme dál s mincovnou, to znamená připravujeme nové kampaně a eventy. Teďka zrovna připravujeme outdoorovou, nebo někdo by řekl out of home kampaň s cílem dostat právě více lidí do prodejen. To znamená, propojujeme ty online aktivity s těmi offlineovými, protože to dává smysl a žijeme tady společně v tom světě. Neškatulkoval bych to na offline a online. Já myslím, že jste řekl všechno. Dokonale, takže na závěr bych poděkoval za pozornost a máte-li dotazy, jsme tu pro vás. Děkujeme.